Zdravíčko, minule jsme se rozloučili po skončení první mise. Mám si prý zajít pro upgrade mého vystřelovacího háku, což nevím kde. Aha, tady. Time for an upgrade. Tak jo, tak asi chci upgrade háku. Tady vlezu, jasně. A startne misi. Jo. Tady jsou nějaké rady. Pět gears, jo, můžu získat pět koleček. This is a dangerous undertaking, a rebellion in Medici. Follow me, for something entirely not clone-related. Come. It's an improved model. We can begin field test immediately. Do you still have your parachute? Sure. Good. I'm glad we were able to reduce the catastrophic failure rate. We were cautious, thorough, safety-minded, not like... Dima. Remember Guatemala? I am not cut out for field work, but you rescued me. After Guatemala, I was assigned to study Bavarium. Bavarium exists only in Medici, it's curious. In addition to its magnetic properties, Bavarium can be refined into a powerful explosive, or almost limitless fuel source in the wrong hands. Oh, Rico, Bavarium is in the wrong hands. We're going to change that. I know I can count on Mario, Dima. What about you? I made a lot of mistakes, Rico. Forgiveness begins with action, Dima. Yes. But I... No more excuses. I will help. I will meet you at the outpost, Guardia Alpha. You can help me test some new equipment. Takže Bavarium se nachází pouze na tomto ostrově Medici. Těží se tady. Jasné, no, mám vystřelit a otevřít. Zároveň padák. Mám ji navštívit na Guardia Alpha. Takže Bavarium se těží pouze tady. V Medici, jo, zatrhává se to, asi ještě snížím asi grafiku. Jasně, mám se navíjet, když tak tady jsou granáty. Tak, jo, leží tu zbraně, nezde spawnly, jsou tu dlouho, to je pěkné. Ale teda ubereme ještě bohužel grafiky. Zkusím ji stáhnout na minimum v podstatě. Půjde-li to, zrušíme anti-alias, dáme všecko špatně, low, a uvidíme. Bude to asi vypadat hrozně. Motion blur můžeme vypnout. Všecko to vypnu a bude to vypadat, uvidíme. Tak. Jo, to se dá, to je furt pěkné. Fíha, tam je nějaký stavbička. Tetelí se tam vzdou dokonce, pěkné to mají. Mít Dimach, Dimach mít tady 400 metrů, takže tam bych mohl zaletět na padáku. Tak jo. Aha, to se chytá, ten kurzor zůstává držet na věcech, na které se můžu napojit. Takže letíme padákovým stylem. Jo, jo. To už jsme slyšeli. Letím. Uf. Tak to bylo zvláštní. Tak, objevil jsem osadu. Jsou tu modří. Modří jsou naši asi. Vybuchne mi ruka. Explozi jsme odstranili. Bezpečnost především. Salut. What did you do to me?
is the march of technology. Your grappler has been updated. There is less chance for a violent limb detachment. Menší šance na dramatické odstranění paže. Your friend Mario suggested we call it Hachino 3. Although that name will likely not make it past legal. This Guardia Alpha seems like a good place to start. Maybe take out that gate. Možná vyhodit do vzduchu tu bránu. I have noted that the rebels are weak at climbing fences. Poor diet, perhaps. Rebelové jsou slabší na lezení přes plot. Asi mají špatnou stravu. Tohle mění všechno. To bude nějaký problém. Bez kulek to zvládnu rozničit. Bez střel. Takže tohle nastřelíme a držíme a jo, a připojím to na bránu. A teďka, aha, Z-kem to spojím, jakože zkrátím tu, jasně. Aha, pěkné. Pěkné. Všechny chaos objekty mám zničit, jejich 7, takže můžu třeba střelit sem a sem. A Z-ko. Aha, to nebouchne. Zajímavé. Možná jich musí být víc. Tady a tady a Z-ko. Jo, to už je hezčí. Pěkné. No to je divné. To je poněkud divné, tento kulatý. Ale hoří jim vrt. Pěkné. Zbytek už pobouchá. Nice. Ty jo. Pěkné výbuchy. Ještě. Jasně. Jasně. Výborné. 4 ze 7. Ten nic. Jo, už taky. Teď spadne na cest. Tam na ty další barely asi. Ještě něco tu má vybuchnout. Bouchni, bouchni. Jasné. Transformer. Jo, hezký. Všechno? Všechno. Jeden ze 3 settlementů osvobozen. Ravelo ztrácí kontrolu nad touto provincií. Osvoboďte zbývající settlementy, abyste osvobodili celou provincií. Takže ještě 2 takové, 2 takové osady. Aha, tady jsou nějaké, jo, tam je Dimach. Takže mám za ní asi zajít. Cool. Vrty hoří, pěkné, pěkné. Dělá mi to něco? Mohlo by. Au. Aha. Zdá se, že mi to škodí. Tak já letím. Pokračujem v krasojízdě. Firewall je propustný. Hrozné. Blíží se útok. Odvetný útok. Za poslední noc. Další nový vynález vyzkoušíme. Prej, jo, to bude lítací obleček. Hotovo. Wingsuit. Na plachtění. Mám zaletět k mostu. Doufám, že to funguje. Pro nás oba, Riko. Musíme to udělat správně. Takže si zkoušíme létající obleček, space, jo, a tam je, aha. Aha. Letím a můžu s tím přistát? Nemůžu. I've given you experimental device GE64, Bavarian based planted explosive. Takže máme. Vyhodíme do vzduchu bridge. Na přistání to asi bude chtít padák, nebo se přitáhnout potom tou, že jo, lanem. Takže plantnout to mám here.
Caps lock, vybrat explosives, dobře. Vybráno a mouse 1 plant. Too far away, ok, už je to zelené, aha. To jsem byl příliš daleko. Takže jedna exploziva, mám asi tři podle toho, co vidím. Druhá exploziva. Vantage point, bod s výhledem. Mám spěchat. Tak, jdeme na vyhlídku. To bude hezký výbuch, to už tuším, to bude pěkný výhled. Aha. Konvoj. Oh, fyzika. Kde je konvoj nějaký? Zatím nic, mám ho držet už? Ne. Držet L-ko, aha, on mi ho vyznačí asi. Jo, držet, tak jo. Kvečko. Nice. Detek zemi. Hey, I recommend you make a deadly cool comm equip or wait, I am tracking incoming helicopters. Helikoptéry se blíží. Tam mám skočit. Čím se otvíral ten Ačkem, že myslím. Jo. Tak to taky nebylo to pravé. Mám jim tady hacknout nějakou protileteckou věc. Budou tu nějací ti strážní? Nezdá se. A budou. Zdá se. Neštví mě. Ups. Ups. No jo. Takže tady. Jak se bude hackovat číslama zase jak minule? Ne, prostě jenom tak. Na druhou staniště, které je kde? Nevidím. Nějaký žlutý tady dole, aha. Někde dole. Takže co? Takže zkusíme to udělat nějak takto. Hackujem. Tady po mně bude střílet nějaký nehezký člověk, dobrý. Dělej, hackuj. Letí helikopotvora, je tři helikopotvory. Hold R. Tak jo, tak končíme, pánové. Ten druhý ani nevystřelil. Hezky, spadla tady, škoda, to jsem neviděl. OK, měj se. Rico, hello. It's me, Mario. Mario Frico. You remember my grandmother's place? She's cooking tonight. Musíš přijít, babička vaří. How did you get a comlink, Mario? What? We all got them. Hey, Rico, you're supposed to say over. Over. We? Over. Dá se to hackovat? Ne. Takže mám potkat s Mária. A Mária mám potkat tady. 400 metrů. Tak to vezmeme zase. Hezky. Padákově. Když dám Ačko, jo. Však jo, však jdu. Babička, musíš přijít a tak. Dobře, to vyšlo hezky a šup a zrušit padák a jsem tu. Haha. Babička, Rico, jsi to ty? Jsem to já. Řekni Mariu. Ať odstraní to. Žďorbo z mého trávníku. Nemá ráda auto. Nikdy si ho nedokončil. Čekal jsem na tebe. Neviním tě za to, že jsi odešel.
Mario. Mario, neměl jsem volbu. Já jsem to nikdy nepromyslel, Rico, ale je tu rozdíl mezi pohledem a viděním, řekněme. Podíváš se na Medici, je nádherná. Drahoka, ale když vidíš Medici opravdu, je totálně zhnilá. Kde se stal takovým filozofem? To není nic takového. Pomáhám rebelům, ale já jsem malý pán. Troškař. Nejsme armáda, viděl jsi ten útok. Rebelové utíkali, skrývali se, to bylo. Už je večeře, dej nám minutu, budeme uvnitř. Mario, respekt. Trošku hluchá. Mám plán. Di Ravello má moc ve městech, ale bez jeho bází bude omezen. Získáme podporu, vybudujeme své síly. Já osvobodím Maneu. Musíme ukázat lidem, že je to možné, že můžou vzít zpátky si své města. Taky zničím Vis Electra. To je šílené. Je čas zrušit energii. Během méně než den mi bude trvat, než to tu všechno zničím. Cokoliv zničíš, my postavíme. Ale nic z toho, ničeho z toho se nenajím. Pojďme. A nahráváme. Zatím je to pěkné. Takové jenom výukové začátky a máme konec další mise. Takže opět máme další díl za sebou a mějte se.